Vše je dobré takové, jaké to je, motto originálních rozhovorů s Helenou a Ivankou Adamcovou. Ivanka Adamcová je mystik a duchovní učitel, promlouvá k lidem, aby jim pomohla najít cestu ke klidu a pokoře. To, že to není cesta vždy lehká a každý musí najít svůj vnitřní klid v jiný čas své existence, je asi jasné. Vše je připraveno v našich životech a ten správný okamžik přijde přesně, když má přijít. Přirozený tok vesmíru a to, že vše je dobré, takové, jaké to je. Navazuji na předchozí rozhovor Cesta zpět není, je pouze cesty vpřed, kterou jsme zakončili tématem a připravili se na to téma další. Jaké to je? Konkurence. Konkurenční boj, spolupráce či semknutí se ve společném zájmu. Klíčová slova pro konkurenci je konkurenceschopnost, strategické řízení, konkurenční výhoda, úspěchu schopnost. A když se podíváme na různé zajímavé články, které si můžeme na internetu najít, tak jich najdeme opravdu velké množství. Například konkurence v podnikání, jak s ní bojovat a jak ji porazit. Konkurence nás může napodobovat nebo mít podobné plány. Zdravá soutěživost může být motivací a prostředkem pro stálé zlepšování, originalitu, relaxu, zdar, konkurenci na zdar, říká například jeden majitel unikátního fitness centra. Konkurence, potenciální a budoucí konkurence, říká každý budoucí podnikatel, si musí uvědomit, že vedle zákazníka a jeho podniku bude na trhu také konkurence. Často se pochybuje v tom, že se zapomíná na potenciální konkurenci, to znamená, kdo by podnikání mohl v blízké budoucnosti ohrozit a konkurovat mu. Jak přestat být v uvažování o konkurenci krátkozrací. Co je konkurence? Konkurenci chápeme jako trvalé soupeření mezi vámi a podobnými podniky. Komu to se nelíbí, tak svůj vstup do sféry podnikání má řádně zvážit. Tam, kde není, brzy vznikne. A nebo konkurence, co s ní? Bát se jí. Šokující zjištění, že mám spolupracovat s konkurencí. A tady mě zaujal jeden delší článek, který řeknu vlastními slovy. Matadoři podnikatele 90. let a potom mladá generace, která začala podnikat v poslední době, chodí často pro radu k těm zakladatelům, zkušeným. A ty zvažují, mám nebo nemám poskytnout informaci, mám poradit. A nebude to pro mě to, že si vytvářím budoucí konkurenci? No, nakonec ti mladí udělali něco nepředvídaného. Po odmítání zaběhnutých firem, které se jich bály, se rozhodli k logickému kroku, semkli se a ve společném zájmu začali spolupracovat, což je nevídané. Oni se nebáli, že si budou jednou také konkurovat. Ti mladí lidé nejenom svůj pílí a mládím díky své spolupráci rostly rychleji než ti staří matadoři nebo kdokoliv, kdo byl sám. Jak to? Jednoduše, protože řešili problémy v oboru společně, rychleji tak přicházeli na přesnější řešení, učili se od chyb toho druhého a způsobili veřejným zájmem o obor, který rozvířili, že bylo více práce pro ně i pro tu starou konkurenci. Tak, teď jsme se podívali na takový krátký výcus, co se píše o spolupráci, o konkurenci, zda spolupracovat nebo bojovat. Drahá Ivanko, ty jsi mystik a duchovní učitel, ale také řídíš své centrum Slunečnice, máš zodpovědnost za lidi, máš zodpovědnost za unikátní historický objekt, takže jsi také podnikatelka. Co si myslí o konkurenci mystik a
duchovní učitel? Já to teď trošku rozeberu, jo, Helenko? Počítám s tím. Z pohledu toho, co to je konkurence, tak je to vlastně boj jednotky, ať je to člověk nebo společnost, to je naprosto jedno se zbytkem světa, neboli s těmi jednotkami, které vlastně ti jakoby překáží v tom cíli, to znamená, ten cíl jsou vydělat peníze. Ale to je obrovsky v této době na planetě egoistický stav, který dneska nemá tady co dělat už. A ti, co se tím budou řídit, tak ty si jenom popudí samozřejmě ten svět, protože to, co světu vlastně poskytuje ve svém útoku, to bude on útočit na mě. Ve skutečnosti cílem je, aby zákazník byl spokojený, nebo ten, komu vlastně poskytuji nějakou tu službu. To znamená, já se nemusím zaměřovat na to, jestli někdo vedle něco prodává podobného nebo vytváří podobnou věc, ale mám se zaměřit. To mě zdržuje od nápadů, protože mě se uzavírá vědomí a já nemohu mít ty dobré nápady, které tady pro tu celou společnost jsou, protože moje vědomí se zúží a zaměří se na to, abych vydělal. Týká se to potom také nemorálních věcí. Jestliže já nebudu přát druhým, buď jako představitel firmy, aby získali prostředky, tak se mi taky budou druzí snažit klást klacky pod nohy a to, co činím světu, svět učiní mě. Já jsem kdysi, já uvedu malý příklad, protože tady mě asi mnozí lidé neznají. Já jsem kdysi v roce 93 jsem začala jakoby podnikat, jsem byla zubní laborant a vybudovala jsem si vlastně zubní laboratoř. A byla jsem jako první z veliké původní státní zubní laboratoře, která šla do soukromí a pak vznikaly už veliké jakoby laborky. Načiž mě oslovili dvě mé bývalé kolegyně, které si také chtěly laboratoř pořídit. A já jsem nebyla nápomocná. Chyby, které jsem udělala v nevědomosti, že jsem neznala samozřejmě společnosti, které mi prodávaly materiály nebo licí přístroje. Tak když mě někdo potom samozřejmě natáhnul, což se přirozeně v tom životě stane, tak jsem vlastně varovala ty mé kolegyně, aby si dali pozor, aby si vybrali někoho jiného. A protože s touhletou společností jsem neměla dobrou zkušenost a vidíte, jsme už u toho, jo? To už je vlastně takové rozprostření celého toho obrazu, že když někoho ta firma podvede, tak oni se to ti lidé dozví, takže už to na vás háže vlastně špatné jakoby pohledy. No a tehdy jsem vlastně jakoby spolupracovala a vytvářela jsem si svoji konkurenci v uvozovkách, která pro mě konkurencí nebyla. Tyto dvě laboratoře vznikly a naopak my jsme spolupracovali, protože pokud jedna, druhá nebo třetí neměla, třeba najednou dojde nějaký materiál nečekaně, jo, aniž byste si to uvědomili nebo to zjistíte, nebo dojde nějaký přístroj, tak jsme si to vzájemně půjčovali, než přišla oprava nebo než se nakoupilo něco jiného a mělo to úžasně nádherný dopad. A to je jenom mrňavá záležitost, takováhle malinká laborčička. To znamená, že ty velké firmy ty by měly dělat to samé. Dnešní doba vyžaduje spojování, protože vědomí planety je jediné a zájem by měl být pouze o to, aby jsme mysleli na zákazníka a ne na to, jak poškodit někoho druhého a sebrat mu vlastně nějaké renomé anebo dobrou pověst. Protože ten člověk na to skutečně dojede. Vytváří si sám sobě nepřátele. A to je vlastně podstatou. To znamená, že ten, kdo potom, jako teď si uváděla, že ti mladí se pak semkli a měli úspěch, ano. Ale pak zase samozřejmě si musíš dál hlídat všechny věci okolo toho, protože člověk, který bude morální a neudělá druhému nic, co by nechtěl, aby mu svět udělal, ten se chová podle určitých pravidel. A když by někdy vykolejil, tak je to okamžitě vidět. Ano, člověk by si měl hlídat svoje tělo, a být zodpovědný za své činy. A když se někdy nepodaří ty činy udělat tak, jak by měly být, tak je možnost se i omluvit nebo nějakým způsobem napravit věci. I to se počítá, ale rozhodně nejednat nečestně. Ale co se smí? Jestliže moje vědomí
je i vědomí druhých lidských těl, což je symbol jednoty. A já budu myslet na to své vědomí, tak nedovolím druhé straně, aby mi ublížila, nastavím si hranice, protože se samozřejmě říká, důvěřuj, ale prověřuj. A to prověřování v té spolupráci je nutným prvkem, ne na podkladě nedůvěry, ale na podkladě toho, abych si ověřil, že ten druhý to skutečně myslí taky tak čistě a udělám si tam nějaké prvky, které by mě podpořily a budu rozhodně vstřícná všem novým myšlenkám, které by navýšily a doladily tu naší společnou spolupráci. Stačí to takhle? Určitě. Já jsem vlastně si částečně odpověděla na otázku, jaké bylo tvé další nebo osobní setkání s konkurencí. Ty jsi mluvila o těch dvou laboratořích, se kterými spolupracovala, ale určitě za ten život a zvlášť také od té doby, co máš statek slunečnice, jsi ušla další jinou jakoby etapu života. Máš nějakou další radu? Já totiž neznám slovo nebo prožitek pocitu konkurence, protože já lidem vysvětluji, jaký je stav vlastně vědomí na planetě, co to znamená vlastně ten život, jak je a kdybych měla jiné myšlení, tak bych na to hodně dojela, protože by se provalilo samozřejmě, že to nemyslím jinak, že to myslím, že myslím pouze na peníze. Naopak, já mám svůj úkol splnit informovaností svět, naplnit tou informovaností svět, aby lidé, kteří teda to poslouchají, buď pochopí, nebo pochopí z části, anebo nepochopí. Na tom vůbec jako nezáleží, protože tady je nabídka. To je jako když dáš na talířek bombóny a každý si vezme, na který má chuť. A někdo ho i odmítne, na to má právo. Takže já nepovažuji za podstatný úspěch i neúspěch. Pro mě má stejnou hodnotu. Ano, to znamená, že buď mě někdo jakoby přijme, nebo mě odmítne, na což má právo. Já to samozřejmě respektuji. A já samozřejmě s nikým nepolemizuji. Pro mě nejsou špatní ani jiní lidé, kteří ještě ego používají, protože to je přirozený běh vývoje na planetě jednotlivých těl, kdy lidé ve svých zkušenostech musí projít ještě hladinou černé a bílé magie, než se dostanou do stavu pokory a toho, co nám vlastně před 2000 lety přinesl člověk Ježíš, který do své hladiny, že kristovství je vlastně stav vědomí, on do své hladiny tenkrát dorostl, což v té době bylo velmi málo lidí, samozřejmě od té doby jich je velmi málo, ale teď je stav, kdy zřejmě kolem 8% na planetě tady zkrátka těch lidí jako doroste to vědomí. Takže tady je strašně důležité vlastně vnímat, že pro mě nejsou konkurenti ani bílí mágové, kteří ještě neumí se zbavit své duchovní pýchy a chtějí být jenom dobří a tím podporují zlo a neví to. A přejí si různě, tahají k sobě různé výdobytky, anebo černá magie, to jsou zase lidé, kteří útočí, protože tito lidé neví, že útočí sami proti sobě, že hmotná složka těl lidský je vlastně nastavená tak, že je iluzorní. A ten člověk totiž útočí na druhou stranu a neví, že útočí na své vlastní vědomí ukryté v jiném lidském těle a nebo v jiné společnosti. To je naprosto stejné. Když vezmeme společnost a v ní tam budou, já nevím, stovky lidí, tak pokud já budu soupeřit a pomlouvat nějakou jinou společnost, tak útočím na souhrn veškerého vědomí, které v té firmě vlastně je, což ti lidé neví. Já se mám zaměřit na prospěch, to znamená na prospěch veřejnosti, službu, kterou já té společnosti potřebuji poskytnout. A pokud to mám takhle, tak se mi bude dařit, protože společné vědomí ví každý poryv. Nic neutajíte samozřejmě před božským vědomím, protože božské vědomí je vaše skutečná realita. Iluze je, že jste hmota. A ta hmota vám nabízí myšlenky různých nedovoleností a nemorálností a snahy o něco víc získat. Ty jsi se minule zmínila na minulé nahrávce o
program Money Magnet, a to už jenom z toho názvu, to je strašně legrační. Money, peníze, magnet je přitažlivost samozřejmě, a to už je program magický, který v dnešní době, vlastně když k sobě taháte tím přáním, abyste vydělali, tak zkrátka to odebíráte z běhu, který je nastaven v osudu planety, takže vlastně kradete, takže o to musíte přijít. Takže to jsou peníze, které budou vlastně v těch předpokladech a v tom chtění získat, které budou odebrány, a někdy je to hodně dramatické. A tyhle ty děje jsou stoprocentní, teda ty se opravdu udějí. Ivanko, mám tady další otázku, ale teď si řekla něco, kde se zastavím. Řekni mi, proč se někomu daří a někomu se nedaří? Já to vysvětlím na jiném příkladu, jo, třeba. Abyste pochopili, o co jde. Vy se totiž potřebujete něco naučit, proto jste přišli. A to něco, co se potřebujete naučit, toho si většinou člověk možná nevšímá, jenom pořád naráží na ten svět, protože pokud to neumím, tak je zapotřebí, abych byl vyučován. Abyste mě pochopili, protože tenhle ten obecný výklad je hrozně strašně chytitelný obtížně, tak vám řeknu jasný příklad. Zkus si představit, že budeš člověkem, který bude obrovsky nadaný, bude chytrý, vystuduje dvouma červenýma diplomama a budeš mít v sobě obrovskou ctižádost. Ctižádost, že roztrháš svět, že ho pokoříš a budeš velikým biznesmenem. Budeš velmi chytrý, budeš na to pyšnej, ale pozor, takovýhle člověk chce de facto jet proti tomu světu jako ledoborec a podmanit si ho. Takovýhle člověk nikdy nedosáhne vysokých postů, on vždycky bude pouze zaměstnancem a třeba i dobrým pracovníkem samozřejmě. Já znám ve svém okolí mnoho těchto případů, kdy teda generální ředitel třeba jedné veliké firmy, který je v té charakteristice takhle podobný, co jsem teď řekla, tak tu firmu samozřejmě, kterou on vede dobře a zodpovědně, tak najednou ji koupí jiný člověk. A ten člověk ji koupí právě proto, že je bohatý, že mu nezáleží, jakoby nerozumí věcem, na to tam bude mít ty odborníky, bude to šéf, vlastně velký šéf, který bude majitel té firmy, ale nebude rozumět těm technologiím nebo těm věcem odborným, ať je to strojírenství, nebo já nevím, co si teď myslím, třeba ta chemie, chemický závod, to je jedno. A teď ten člověk, protože neumí respektovat ten svět, že nikam nesmí, protože to je buldozer, to je zkrátka jakoby, jo, ten ledoborec, který tam jde proti tomu světu, aby si ukořištil co největší slávu za svoji práci, tak se vlastně střetne s tím majitelem, který mu řekne na jeho výmysl a jeho nápady ne. A on má na to právo, ten šéf. Protože on je majitelem firmy. A pozor, dokavať se nenaučí ten malinký, ten menší ředitel, vlastně, ten výkonný ředitel, respektovat bez vnitrného napětí a zuřivosti na svý třetí čakře, tak se mu to bude dít. I kdyby odešel do jiné práce, zase se mu to bude opakovat, protože jeho úkolem je naučit se respektovat přání svého šéfa. A nedosáhne nikdy toho, aby měl odvahu anebo peníze na to, aby si svoji firmu založil. Protože on jako člověk nebude souznit s celkem. To je to samé, jako když jsou případy, kdy člověk nebude mít moc velké vzdělání, ale bude to hodný člověk. Bude morální. Všichni se ho budou vážit a ten dosáhne mnohem větších úspěchů v té lidskosti než v odbornosti. Ale jemu se bude dařit. A jsou případy, kdy naopak bude obrovsky šikovný, plodivý člověk, který by mohl světu dát strašně hodně věcí, ale jeho morálka a charakteristika stojí za starou bačkoru, když to řeknu lidsky, obyčejně. Takže nikdo s ním nechce nic mít, protože ví, že každý kontakt s tímto člověkem
bude o problémech, o nezodpovědnosti nebo o nějaké falši nebo dokonce o zneužívání. Takže důležitý je, jakým seš člověkem. Teprve potom, jakým seš odborníkem. Protože i s tím nejlepším odborníkem, když nebude mít morálku, nebude chtít nikdo pracovat. Děkuju. Souznění s celkem. Co je to souznění s celkem? Víte, každý z vás je vlastně částečkou celku vědomí planety. Teprve ve vyšších dimenzích se rozšiřuje vlastně rozsah planetárního vědomí, ale to je až už úplně o něčem jiném. Teď se budeme zabývat planetou naší. To znamená, že my všichni, to znamená vědomí lidí, vědomí rostlin, zvířat i vlastně neživých částí, které my považujeme na neživé. Ono má taky vědomí, ale má silnou vlastně složku hmoty, takže ten kámen se nemůže hýbat, nemůže se pohnout z místa samozřejmě. Musí čekat ta skála, až se rozpadne a pak se osvobodí. Takže každá tato rovina má obrovsky dlouhé časy rozpadu, než na planetě vzniknou organismy a vyšší organismy až ty nejvyšší, což vlastně je jako by člověk. Ale všechno, co tady na planetě je, a teď teda se dotknu i vlastně viru covidu, protože on tady taky je, všechno je naše společné vědomí. A to, co se odehrává na planetě, je k údivu lidí, a to jsem přišla vysvětlit, hotové a připravené. Vy jste si akorát jenom jako to vědomí, vlastně žebříkem jste si ho vlastně sešli do té hmoty, oblékli jste si vybrané tělo s vybraným osudem, tak aby pokračovalo vlastně vaše učení, abyste zase další věci, se kterými se sejdete, mohli vyřešit lépe nežli v minulosti. A každý dojde svého cíle, samozřejmě každému potom dojde, že se naučí všech vlastně 10 úkolů, což je 5 čaker směrem do hmoty, směrem k lidským tělům nebo k mostným částicím a nebo do situace, protože když je hotový osud, tak samozřejmě veškeré situace, ať jsou ekonomické, ať jsou politické, ať jsou zdravotní teď na planetě, když budeme mluvit o covidu, jsou připravené. A jsou připravené proto, že vy každé vědomí jednotlivého těla jste je potřebovali zažít, abyste prokázali v těch okolnostech, kým jste, jestli dokážete zachovat klid a jednat jenom v zájmu společnosti a ne v útocích a hrození pěstí. A nebo teda skutečně v dramatu na jednotlivé čakře, kterou třeba neumíte. Někdo třeba bude hrozně plakat, bude lítostivý, že se to děje, někdo kritizuje, někdo má vztahovku, to znamená vadí mu, co se děje. Jo. Takže si to přivlastní vlastně to tělo a pak vytrpíte, jste z toho nemocní. Samozřejmě, ale pozor, jestliže tohle nedáte, tak je jasné, že zase někde v budoucnosti vás bude očekávat podobný děj. Je to přesně jako v pohádkách, kde někdo osvobodit někoho, nesmí se ani otočit, i kdyby se čerti mleli anebo procházeli ohněm pekelným, zkrátka jenom kráčíte. Je to naprosto stejné. A není proti čemu bojovat, věci jsou takové, jaké jsou. Máte jenom zařídit a samozřejmě brát to s optimismem, protože i to, co se dneska děje, je třeba například mnohem lepší, než kdyby já nevím, byla třetí světová válka a, nebo jiné náročnější stavy, která ta planeta má. Tohle ještě pořád je v pohodě. Ivanko, znamená to, že třeba například, když vám ve firmě pracuje nebo se tam nějakým způsobem dostane špion, který vyzvídá know-how a vyvádí ho někam ven někomu dalšímu, nebo vás někdo podrazí, a nebo prostě jenom opravdu sleduje vaše know-how, aby vám vyfouknul příležitost, tak za prvý, co v tom hmotném světě, ale i s ohledem na to, co jsi řekla, je to tak, že člověk to udělal někomu jinému kdysi dávno a teď to
sám musí zakusit, aby se to Ano, naučil? ano. Ano, to je také možnost, ano, protože vždycky to má smysl, a nebo naopak, neuměl se podobnému člověku bránit bez negativních emocí. Neuměl to jenom zastavit a vyříkat si to s ním. Já jsem také v životě zažívala obtížné věci s lidmi, kdy jsem jim poskytla úplně všechno zdarma, i ubytování, i plat, i všechno, zkrátka nemuseli platit ani třeba energii. A pak jsem zjistila po mnoha měsících, že u nich přerostlo takovéto vědomí, kdy si nevážili toho, že to využívají, naopak byli nespokojení, takže u toho člověka lehce se rozhodnu, že mu to zkrátka seberu, protože on se pak chová tak, že z cizího krev neteče. A kdybych já pokračovala v tom mém dobrovolném podávání a rozdávání se, tak bych mu ublížila, protože jemu narůstává chtivost a vlastně zvětšuje se mu ego a já mu nesmím ublížit. To je ta rovina nestrannosti, protože já ať dostanu cokoliv od světa, byť by to bylo jablko nebo i úsměv, tak budu vděčná. Pro mě, když já neutajuju nic před světem, to já v tomhle tom jsem trošku jiný podnikatel, protože já vlastně vydávám světu informace a mně je jedno, kolik lidí si koupí a kolik ne. Tam jde o to, že těm lidem to pomáhá, že začínají chápat systém světa. To znamená, že jim dochází do jejich vlastního života, co dělat. A to je ta největší reklama, kterou já ani neplánuju jakoby dávat. Já jim to dám k dispozici, aby si to vyzkoušeli. A pokud si to vyzkouší a zjistí, že opravdu člověk sám o sobě si vlastně tvoří problémy, a on neví to. Myslím si, že když budeš koukat na nějakou věc a nebudeš jí tam chtít, tak jsi si sama vytvořila problém. Ale když na tu samou věc budeš koukat a budeš si říkat, tak jo, je to tady, mám to asi vyřešit, nebudu ji odmítat, půjdu do toho rovnýma nohama, tak nemáš problém, ty to jenom jdeš vyřešit, to, co se děje. A tohleto drtivá většina lidí neví, protože tím odporem těla ona odmítá ten děj, odmítá chování druhého člověka, odmítá cokoliv okolo sebe a to ty lidi drtí a proto se jim věci neustále opakují. Kdyby to uměli vyřešit poprvé bez negativní emoce, tak už by se to nikdy neopakovalo, anebo by to bylo slabší, slabší, až by to úplně odumřelo. Pro ty, kteří nás poslouchají poprvé, nebo tebe poprvé, tak je nějaký ještě další jednoduchý návod, jak si udržet nadhled? Ano, přijmout to, co se děje. Jestliže já žiju svůj život, to má tak každý z vás má svůj život, protože v tom životě má své blízké, i vzdálenější lidi, třeba lidi, které potkáváš každý den na ulici, že bydlí nedaleko tebe, žiješ ve městě, žiješ ve státě, podílíš se nějak prací samozřejmě na tom společenském dění a přispíváš do té společné pokladny samozřejmě tou svojí prací. Tak to je zkrátka děj, který si sám vlastně každý vybírá. A když je to můj život, jako každého toho druhého člověka, tak ho musím žít já a nemám ho odmítat. Všechno, co tam je připraveno, jsem kdysi v minulosti odmítla, proto se mi to opakuje. Takže, aby se mi to neopakovalo, já budu ráda. Vzpomeň si, já ráda uvádím vlastně Harryho Pottera. Tam totiž v této sérii opravdu veškerá pravda, která tady existuje, tady sice bojuje ještě černá magie s bílou, ale na konci této série ten Harry Potter se vlastně objevuje jako první božský člověk, kdy on láme artefakt, hůlku nejsilnější, aby ji zničil a ti druzí ho vlastně přemlouvají, aby ji schoval, že se ještě může hodit, ale on nechce připustit, aby někdo byl silnější než druzí, aby toho nezneužil. A to je nestrannost. Jo? Tohle je to, co vlastně přináším já sem, protože pak není s kým bojovat. Když vy nebojujete, tak nemůže proti vám bojovat svět. Ale
Pozor, smíte nastavit pravidla bez toho niterného prožitku boje, bez útoku nitra, který není vidět, protože vysvětlím, zkus si představit, Helenko, že budeš mít člověka, který bude vevnitř zuřit, ale navenek bude mít klidnou tvář. Ten člověk nevyhovuje, jo, tam to ego ho přetváří, ale budou se mu pořád dít věci. Navenek bude klidný, ale vevnitř bude běsný. A já jsem schopná člověku, když nechce pochopit něco a dělá samý nesmysly, tak mu klidně zahraju takovou shakespearovskou etudu, kdy mu teda udělám trošku scénu, nastavím mu pravidla, ale vevnitř se chechtám v tom smyslu v uvozovkách, protože vevnitř jsem klidná. Já jenom mu potřebuju dát najevo, že tohle nemůže dělat světu, protože když to bude dál dělat, tak zkrátka ten svět mu to oplatí. Takže já toho člověka vlastně miluju. Já mu tam jenom, když nechce pochopit po dobrým, tak mu musím zahrát. A tehdy já vevnitř nemám nic oproti tomu druhému, co vevnitř zuřil a navenek byl chladný. Takže lidské oči nepoznají na druhé postavě, jak to ten druhý má. A o to je to zajímavější, ta naše hra tady, protože každý si nese pouze jenom ten otisk toho, co prožívá. Bůh je prožitek. A protože my to tělo máme vlastně nastaveno ve hmotné složce, aby ten Bůh mohl něco prožívat a brány jsou jednotlivé čakry a každá čakra má své úkoly, takže ten Bůh, který uši nemá, ale zná prožitky, takže buď se to ten prožitek toho těla převálcuje, přehne se to do té negativní emoce, ta čakra se uzavře, takže do toho těla nemůže to božství a tam pak vzniká samozřejmě nemoc. A nebo se zase v euforii obrovsky otevře a to božství zase uniká z toho těla ven, takže zase vzniká nemoc, protože každá jedna strana i druhá strana, to jsou strany, které jsou vlastně a priorně rozdělené na fanatismus vlastně, že jo, na jedné straně i na druhé. A cesta k Bohu vede zlatou střední cestou. To znamená v té harmonické čakře, kdy já jednám rozumně a nestranně vlastně chtěla, aby se svět choval ke mně, tak já se chovám ke světu. A opravdu spravedlivě. Tak to bylo ohledání cesty a vlastně pojďme udělat takový oslý můstek na to, co nás bude čekat ve třetím díle. A to je o tom, co je úspěch pro tebe, Ivanko, a jak na to štěstí. Já to trošičku taky obejdu, ano, jo. Štěstí jste vy sami, vaše skutečná realita. Každého člověka je obrovská blaženost. A tuhle blaženost teda člověk zažívá jenom v malinkých okamžicích ve svém, teď to trošku obejdu, ve svém vlastně sexuálním životě, protože stav Boha je blaženost vyvrcholení, protože sexuální energie je vlastně podobná jako duchovní energie, akorát je sexuální energie o oktávu níž na vlastně kanálu lidského těla. A v té chvíli vy nemáte myšlenky. Když dojde k tomu vyvrcholení, tak nemáte myšlenky. Teď nechci říct, abyste se stávali Bohem jenom tím, že budete sexovat, protože sexualita nemá vůbec co dočinění s láskou. To je úplně něco jiného. A posluchačům by se to třeba líbilo, takové zakončení. Tak třeba příště. Ale vy máte samozřejmě toho člověka milovat, nemáte s ním pouze sexovat z důvodu, já nevím, majetku. Tam jsou různé i varianty těch osudů samozřejmě, že jo? Takže protože člověk, když toho člověka nemiluje a je tam z nějakých důvodů, tak mu jde o něco, takže on kalkuluje, takže on nemůže být taky šťastný. Ale já se vrátím k tomu původnímu štěstí. Štěstí Boha je v bytí a to je trvalá blaženost. Akorát, že vlastně to vědomí vaše, který jste skutečně tou realitou, si obléklo hmotné tělo s osudem. A máte tam nahrané myšlenky.
Ty myšlenky nejsou vaše, ty jsou těla, což samozřejmě lidé většinou neví. To znamená, že když to tělo vám nabídne takovou tu nabídku, třeba, že soused je pěkný hajzlík, protože vám něco dělá na zahradě, tak je to v té nabídce, protože v minulosti jste kvůli podobným věcem někde útočili, tak to musíte samozřejmě zlepšit vývojově. Že každým okamžikem vývoje jste lepší a lepší, ať chcete nebo nechcete, protože věci se odehrávají a sklízíte zkušenosti. To znamená, že stav, kdy proti něčemu bouříte, už vás strhává tělo, není to vaše, to tělo vaše bouří a už nemůžete cítit to štěstí, který je vevnitř. Jestliže se ale zminimalizují tyto útoky těla, které vývojově samozřejmě klesají a klesají, abyste se stali božským člověkem, to znamená, aby se otevřelo třetí oko, a naučíte se proti něčemu vlastně nebojovat v tom smyslu niterně neprožívat útoky svého těla, což je na první čakře, že je někdo špatný nebo situace špatná, na druhé čakře, že vám někdo vadí, nebo že vám vadí situace. Na třetí čakře je to nerespektování činu druhých lidí, nebo svého těla, samozřejmě to platí i o tělu toho jednotlivce. A nebo situace. Na čtvrté čakře jsou to nenávisti a lítosti. A na pětce jsou to prožité kritiky, posuzování, hádky, nebo nemluvení, nekomunikace. Tam jsou obrovsky těžké samozřejmě bloky, které se pak neustále opakují. A následné samozřejmě nemoci, protože to tělo, které se uzavře a nemůže do něj božství, tak po nějakém čase, které je určené i v osudu, to tělo onemocní, aby mělo čas si prožít tu osamocenost té nemoci a v té bolesti a aby mu něco došlo. A tohle je strašně důležité. Helenko, připomeň mi ještě tu původní otázku, protože teď jsem trošičku, jak jsem domluvila, tak vím, že jsem chtěla ještě něco říct, a teď mi to upytlo. Já bych řekla, že vlastně je to jak na štěstí, a příště si budeme povídat o úspěchu, takže to si myslím, že bude velké téma a úplně samostatné téma. Já jsem si teď ještě vzpomněla na něco, protože ty ses mě ptala, jak prožívám úspěch nebo neúspěch. Já si nepřivlastňuji ani jednu, ani druhou stranu. Pro mě je to kompletní život, protože vysvětlím. Zkus si představit, že budeš 20 let pomáhat lidem. To je jedno jak. Ale půjde ti o to, aby si před těma lidma byl hodný, hezký. Aby tě chválili. Jo? Tehdy, i když to budeš dělat dlouhých 20 let, nebo třeba i díl, celý život, a budeš chtít tu pochvalu, což je pro tebe úspěch, tak si nepomáhal lidem, ale sobě, protože jsi to dělal pro sebe. A to jsou taje egoistického světa v oddělenosti jednotlivých těl, které jsou tak skryté, že ten člověk, i kdyby tisíckrát pomáhal, ale tak si chrochtal, když ho někdo chválí. To znamená, že úspěch není tvůj. On ti nepatří. A samozřejmě ti nepatří ani neúspěch, protože lidé mají právo si vybrat, jestli tě pochválit, anebo se jim to nelíbí, anebo tě pohanit. Oni na to mají právo a pozor, pak musíš pracovat na své třetí čakře, kdy to budeš respektovat samozřejmě. Takže je ten proces toho vědomí, který se dostane až do toho božského stavu, je velice dlouhý a složitý. A potřebujete zjistit, že vlastně děj tohohle světa, a o tom mluvil i Ježíš ve svých vlastně tezích, kdy říkal, že vlastně musíte být chudí duchem. Chudí duchem znamená, že si nepřivlastníš děj tohoto osudu, ani svého, ani planety. Ty tady vlastně jsi, pracuješ ve prospěch, nic si z toho nepřivlastňuješ. Já, když jsem třeba byla obrovsky jakoby chudá, záměrně říkám jakoby chudá, protože já jsem opravdu měla třeba 2,50 peněžence a na účtu nulu. A tak jsem si nepřipadala chuda. Já jsem věděla, že tenhle ten večer se nenajím, ale druhý večer, že už budu mít peníze.
Vylezla jsem z domu a šla jsem pro otisky, že jsem věděla, že ty otisky v noci udělám, vlastně ty laboratoři, že práci udělám a dostanu vlastně zaplaceno druhý den. Tak jsem byla šťastná, že teda druhý den si najím. A šla jsem asi 100 metrů a potkala jsem človíčka, kterého jsem potkávala. To byl pán, který byl trošku fyzicky i trošku psychicky malinko postižený. Já tyhle lidi mám ráda, oni jsou bezbraní a jsou vděční za každý úsměv. A já jsem ho vždycky zdravila na dálku, on byl šťastný a vždycky, když mě viděl z dálky, tak mě mával. A ten pán nesl v ruce velikou papírovou kouli, jako zmoklaný noviny. A já jsem ho zase pozdravila, on mě pozdravil a jak jsem přešla a on za mě, tak najednou mi položil ruku na rameno a já jsem se otočila a on říká, prosím vás, můžu vám dát tohle? A dával mi do ruky tu kouli. A já jsem říkala, nezlobte se, já to nechci. Já jdu teď pro... Ne, prosím vás, vy si to musíte vzít, já vím, že vám to teď musím dát. Tak já jsem si říkala, dobře, tak já si to od ní vemu a když tak to hodím tamhle za rohem, ten papír někam do popelnice. Takže mu udělám radost. Tak jsem mu poděkovala s úsměvem a on zalezl do obchůdku. Já jsem zašla za roh a když jsem otevřela, rozbalila jsem ty zmuchlané noviny, tak tam byla veliká plastová koule, která se dala rozdělit na dvě polokoule a uvnitř byla čínská polévka. Já jsem držela v ruce svoji večeři. A to je to, co vám chci vysvětlit. Pokud v pokoře přijmete to, co se děje, tak jak se to děje, bez toho, že by to mělo dopadnout jinak, nebo ne, buďte spokojení s tím, co je, pak se vám samozřejmě všechno vyřeší. Ale jde o to nepřivlastnit si úspěch i neúspěch. A dneska, když vlastně jsem prodala dům po mých rodičích, jsem de facto dneska v uvozovkách bohatý člověk, tak si nepřivlastňuji ani tu bohatost nebo to bohatství, protože já vím, že ty peníze mi nepatří, oni tu na něco jsou. On přijde čas, kdy je do něčeho vložím, aby se něco vytvořilo, aby se zde na světě něco proměnilo, aby to bylo k užitku i druhým, i mně. A to je strašně důležité být teda chudý v duchu. Takže nezoufat si, když mám málo, a nebýt v euforii, když mám hodně, protože všichni odevzdáte. Vy odevzdáte i svoje tělo. Ani to vám nepatří. Ani tato hmota vám nepatří. A jednou jí s láskou odevzdáte, protože budete vědět, že jste splnili všechno, co jste tady splnit měli a naučili jste se, co jste se naučit měli. Protože vám tato hmota, včetně i těch peněz, buď kterých bylo málo, nebo kterých bylo hodně, pomohli k tomu, abyste se naučili něco. A pozor, není jedno lepší a jedno horší. Protože přesně ta míra, kterou máte, je připravená na to, abyste něco pochopili. Tak. Tak, nezoufat si, nekritizovat, nerozčilovat se, souznít a v pokoře přijímat situace takové, ano, jaké jsou, to je štěstí. A příště si budeme povídat o penězích, úspěchu, slávě, kráse a její pomíjivosti. Těšíš se? Hrozně moc. Krásný den, zdravím statek slunečnici, Ivanku Adamcovou a přeju vše dobré. Děkuji, děkuji. Zdravím všechny, Helenko, i děvčata, i všechny samozřejmě posluchače. Tak. Krásný den.